Nebreč, přesně. Do prčic, ne, ne, já taky! Ty vole, co jsi ho znojel? Já nevím! To mi neříkej, že u konce, hochu, to jsem neudělal u konce. Ne, dobrý, u začátku, tak to je v pohodě. To doženu ještě. Dej můj! Tak to jsem, hochu! To se mi nestalo! Jo, cuky stojí, Hoši, odpojilo mě to, bych chtěl říct. A nedělám si prdel, fakt mě to odpojilo. Takže ta prostě jako na